podběh, neboli strh podběhem pod paží se záběrem šíje, je technika, kdy útočník provádí prudké trhnutí za šíjí směrem k sobě dolů a levou rukou nadhodí jeho pravý loket ve směru nahoru. Během toho dochází ke snížení těžiště se současným předklonem hlavy a útočník podbíhá pod pravou paží soupeře. Vykračuje levou nohou těsně za pravý vnitřní kotník soupeře. Soupeř je tedy v pozici pravým bokem k útočníkovi, který dál pokračuje v tahu za šíjí soupeře a strhává jej na žíněnku.